Magic Box uvádí Jsem Amy Mitchellová a pracuji jako matka. První dítě se mi narodilo, když mi bylo 20 a od té doby chodím všude pozdě. Své dny trávím rozvážením dětí do školy. Mám tě rád. Pak letím do práce, kde mám jednu schůzku za druhou. Pak zhltnu odporný oběd u pracovního stolu. Snažím se jít si jednou týdně zacvičit. Proč se strapňuju na zumbie? Většinou spěchám zpátky do školy na dětské besídky, čtení poezie a mimoškolní činnosti. Mami? Na které chodím vždycky pozdě. A pak jsou zde třídní schůzky a dobrovolná činnost a rodičovská unie. Bože, paní Higginsová mě fakt nesnáší. Minimálně jednou denně se cítím jako nejhorší matka na světě a brečím v autě. Pak odvezu děti na klavír a na fotbal a na hodiny tance a k doktorovi a pak honem koupit něco k jídlu. Tahle kočka to má všechno v paži. Ale já se cítím jak slon v porcelánu. Být mámou mě ale přesto baví. Miláčku, tady máš svůj biokrutý sendvič. A Dylane, burákové máslo bez buráků. Jak jako bez buráků? Nemám ponětí. Miláčku, tady je ten referát z americké historie, který jsem ti udělala. Miluju vás. Bože, mami, ne tak nahlas. Zlatíčka, moc vás miluju. Ti mě nenávidí. Ahoj, Amy. Ahoj, holky. Já teda nevím, jak to děláš. Necháš své děti a jdeš si do práce? Jsi tak silná. Jo, díky. To ti nechybí? Chybí, ale taky potřebuju peníze. Jasně. Bože, holky, omlouvám se, ale musím ušít. Přijdu pozdě do práce. Vždycky chodíš pozdě. Já vím, to je vlastně to jediné, v čem jsem dobrá. Mějte se. Líbí se mi, jak tvrdě pracuje. Bože, miluju, jak tvrdě pracuje. Vždyť jsem to právě řekla. Pracuji u velmi trendy obchodu s kávou. Miluju svou práci, ale je mi 32 a jsem tady zdaleka nejstarší. Většina jich jen hraje celý den ping-pong. Dobrý den, mami. Dobrý, Teso. O bože, mám takovou kocovinu, že snad umřu. Tohle bys asi neměla vyprávět své šéfce. Tak dobře, já jen, že jsem si ráno vzala plný nákladák prášku, takže teď ani nevím, kde jsem. Jsi v práci, Tess. Bezva. Jo. Můžu dostat dovolenou? Ráda bych jela na Kubu. Smí se to? Ne. Dobré ráno. Čau, šéfe. Dobré ráno, Dale. Včera se mi zdal sen. Byl jsem nahej v hotelu, úplně nahatej. Pták, koule. Jo, chápu. Bez brýlí, prostě úplně celý nahatej. No, jasně. Přišel jsem ke kávovaru a tam v hotelovém pokoji bylo naše kafe. Super sen, Dale. Díky, Teso. No a znamená to, že nyní chceš prodávat naše kafe i do hotelů? Ne, tím říkám, že chci, abys ty začala naše kafe prodávat do hotelu. Dale, já už řídím prodeje do supermarketů, aerolinek a restaurací a mám částečný úvazek. Fakt? Od kdy? Už 6 let. Cože? Ani náhodou je to každý den. Já vím, ale mám na starosti rodinu, takže... Hele, víš, co pro mě znamená rodina? Nechal jsem si to vytetovat na ruku. Úžasný, co? To je úžasný. Letím na brusle. Chcete se přidat? Jo! Ne, Dale, mám strašně moc práce. History Channel má pravdu. Jste generací bojovníků. Žiju se svými 2 dětmi, psem a manželem Mikem na okraji Chicaga. Je úspěšným finančním poradcem, ale občas mi připadá jako mé 3. dítě. Ahoj, drahý. Ahoj, koukni na ty tašky, co táhneš, vypadáš jako šerpa. Děkuji vám, že jste byli tak trpěliví a vážím si toho. Tady to je. Díky, drahá. Není zač. Jak bylo v práci? No, 2 konferenční hovory a pak jsem si zdřímnul vysilující. To si umím představit. A Dylane, jak dopadla tvoje písemka z občanky? Na 4. Vždyť jsme se tolik učili. Co se stalo, miláčku? Potřebuješ pomoc? Mám ti sehnat do učování? Jsem v pohodě. Majku, slyšela jsi, Dylan dostal 4 z občanky. Drž se, kámo.
Cože? Dobře. Jane, bože, jak dopadly tvé výběrovky ve fotbale? Trenér v 9 pošle seznam těch, co se dostali do týmu. Jsem tak nervózní. Miláčku, dostaneš se do týmu, slibuji, jen nevyváděj. Já se zblázním. Já taky. Kolik je hodin? 8:59, pro boha. Dělej! Už je 9, dělej, obnov to. Pro boha, jsem v týmu! Zvládla jsem to! Bože, tolik se mi ulevilo, díky. Můj bože! Jsem na tebe tak pyšná. Opravdu? Jsem Jo, nadšená. to bude vypadat úžasně na mý přihlášce na vysokou. Miláčku, je to úžasné, ale pamatuj, že je ti teprve 12, takže... Co když nebudu hrát? Co když budu jen dřebět na lavičce? Jsi skvělá, to je fajn, zvládneš Ne, to není fajn, mami. Víš, jak je těžké dostat se v dnešní době na prestižní univerzitu. Třeba Asiaty už vůbec neberou. To je poněkud rasistické, ale... Bože, musím trénovat. Proč jsi mi dala ten moučník? Už vím, protože mě nenávidíš. No do prdele. Miláčku, je pozdě spát. Bože, ty snad. Ne, jen jsem si kontroloval prostatu. Vždycky mě zajímalo, který druh porna se ti líbí. Proč to posraný okno nejde zavřít? Pro boha, to je ale bobr. Kdo sakra jsi? Já jsem jeho žena. Do prdele. Ty masturbuješ online s nějakou ženskou. Ne. Co potom teda děláš? Já jsem jen klikal a pak najednou, jo, masturboval jsem online s nějakou ženskou. Do prdele. Proč to děláš? Uklidni se, myslím, že jsem neudělal nic špatného. V současnosti je to naprosto běžný. Ahoj, jsem Sharon. Já teda nevím, Majku, ale mám takový pocit, že mě podvádíš. Ne, tohle rozhodně není nevěra, miláčku. Nikdy jsem se jí nedotkl. Ten její bobr je 3000 kilometrů odsud. No, ale jak dlouho to už děláš? Nevím, nemoc dlouho. Už skoro 10 měsíců. Drž hubu. 10 měsíců? Cítíš k ní něco? No, nemasturbuješ s někým 10 měsíců, aniž by si k němu nevybudoval vztah. Nejsem netvor. Cítíš k ní něco, Majku? Ano, bože, něco k ní cítím, jo. Vlastně je to skvělá ženská, má vlastní mléčnou farmu, vyvíjí aplikace. Vypadni. Cože? Vypadni z mýho domu. To je tak nefér. Víš, Amy, myslím, že Mike se s tebou cítí v pasti. Tatínek musel odjet z města na služební cestu, takže se pokusím všechno zvládnout sama. Bude to v pohodě, ovšem za předpokladu, že každý bude dělat to, co má. Jasný? O ne. Proč Rosko chodí tak divně? Je v pořádku, nic mu není. Ale ne, kámo. Vypadáš dobře, Jeffy. Jo, díky. Posiluješ? Ne, už asi tak 10 let. To je fuk, stejně mi přijdeš takovej tvrdej. Aha, díky. A to má moje vagína ráda. Čau, Jeffe. Dnes večer je naléhavá schůzka rodičů. Díky. Bože, tady jde ta divná matka v domácnosti. Řekni o té schůzce všem přátelům. No, ale já nemám přátele. Jsem doma docela izolovaná. Mám 4 děti. Dobrá, tak běž dál. Děkuju. Dnes večer je naléhavá schůzka Děkuji rodičů. za pozvání. Nakazila mě tím svým smutkem. Sakra. Ten sexy vdove. Give me that. Would you look at that. Ahoj, Jessie. Ahoj, holky. Ahoj, máš fakt krásný baťoch. No jo,
Jsem jako soumar. Jsi vtipný. Fakt, že jo? Je vážně sexy. Tady máš. Jsem ráda, že jeho žena zemřela. Včera jsem ho viděla, jak připevnil do auta sedačky za 2 vteřiny. Byl tak sexy. Bože. Asi bych mu dovolila, aby mi ho strčil do zadku. Teda na anál moc nejsem, ale jemu bych dovolila mi ho tam šoupnout. Já taky. Naléhavá schůzka rodičů. Mám 4 minuty na to, abych Roska dovezla na veterinu. Vypadněte, moc vás miluju, je mi to líto. Čau, mami. Bože. Můj bože! Do prdele, to je horký. Můžeš stáhnout okýnko. Dobře. Ahoj, poslouchej. Dnes večer v 5 je naléhavá schůzka rodičů. Bude trvat 2 až 3 hodinky. Skvěle. Přijdeš? Jasně. Tvůj pes má helmu. Jo, já vím. Je to... Díky. Dobře. Do hajzlu! Trpí závratiny. To není možné. Budete ho muset celou dobu nést až domů. Děláte si srandu? Ne, nedělám. A 36 hodin bude nekontrolovaně kálet. Jsem zde. Amy už je tady. Zmeškala si briefing, zlato? Ne. Opravdu dělám, co můžu. Jo, to je na tom to nejhorší. Ahoj, Dylane. Zlato, jak ses měl ty? Spolk jsem bršek od pera. Do hajzlu. Ujetí z místa nehody? Ne, to nic nebylo. Makej! Promiňte, trenére. Omlouvám se, že Jane jde pozdě, je to moje chyba. Vypadáte vyčerpaně. Měla jste těžký den? O bože, vlastně to nemohlo být horší. Sakra. Ahoj, zdravím vás. Pro ty, kteří žijí izolováni od světa, jsem Gwendolyn Jamesová a jsem předsedkyní Unie rodičů. Ale ze všeho nejvíc jsem také maminkou 2 překrásných dcer Blair a Gandhi. Takže svolala jsem tuto naléhavou schůzku rodičů, abych promluvila o tématu, které významně ovlivňuje bezpečnost našich dětí. Prodej pečiva. To je snad vtip? Co v žádném případě nesmí obsahovat pečivo prodávané na školním jarmarku? BPA, MSG, BHA ani BHT, soju, sezam, ořechy, mléko, máslo, sůl ani cukr či pšenici. Ano? Promiňte, a co můžeme používat? Sestavím zvláštní komisi, která bude dohlížet nad potravinami na školním jarmarku a která zničí všechny škodlivé potraviny a potrestá viníky. Ano. Takže, kdo bude prvním dobrovolným členem této komise? Já myslím, že by to mohla být Amy Mitchellová. Cože? To je za to, že chodíš pozdě. Ne. Prosím, co jsi říkala? Měla jsem velmi těžký den. Opařila jsem se, poranila a upadla do bezvědomí. Zničila první fotbalový trénink své dcery. Hledala v hovínku svého syna násadku pera a můj ubohý pes trpí závratěmi. Věděli jste, že něco takového vůbec existuje? Jsem přepracovaná a můj šéf je naprostý idiot. A možná jsem taky spáchala zločin a ujela z místa nehody. Tuhle další věc už nezvládnu. Promiň. Mám dost. Končím.
Baby, it's been a long day, baby. Things ain't been going my way. No, I need Zdravím, co vám naleju? S kockou. Ahoj, já vás znám. Vy jste ta kočka, co vyzvedává moje dítě ze školy vždycky, když nemůžu nebo nechci. Amy Mitchellová. Jo, Karla Danklerová. Ježíš, vypadáš příšerně. Díky. Ahoj, nerada ruším, ale to, co jste udělala v tom sále, bylo skvělé. Děkuju. Ty jsi Kiki, že jo? Ano, známý jméno. No, cítím se jako Beyoncé. Přisedni a dej si s námi drink. Jak s námi? Drahá, já jsem tu seděla sama. Ráda bych, ale nemůžu. Musím ještě nakoupit a doma vyčistit klec pro křečka, protože když zapomenu, můj syn se zblázní. Dej si drink, Kiki. No tak jo. Dobře. Máte jablečný džus? Dej si radši tohle. Promiňte. Víte, co je můj tajný nejkrásnější sen? Co? Dát si v klidu snídani. Sama se sebou. To je děsný sex. To zní úžasně. Někdy, když jedu jen tak sama autem, sním o tom, že mám bouračku. Ne moc vážnou s požárem a výbuchy, ale jen malou. Ale jsem zraněná a musím do nemocnice. Na 2 týdny. Spím celý den, jím puding a koukám na televizi a všechno to zaplatí moje pojišťovna. Děti mi přinesou balonky a sestřičky mi dělají masáž nohou. Pane bože, to je úžasný. Holky, máte někdy taky takové sny? Ne. Ty jsi opravdu hodně ujetá. Nikdy nesednu do tvýho auta. Je fajn být svobodnou matkou? Jo. Chodím do kasína. Zrovna se učím karate. Mám zástupy sexy chlapků, co na zavolání přijdou, když ho tam chci šoupnout. Chci být svobodnou matkou. No, je to naprosto úžasný. Jde o to, že potřebuji žít tady a teď. V čem to bylo? Rychle a zběsile. Jo. Šukala jsem Vina Diesla, když tu natáčel 6. díl. Ty jsi šukala Vina Diesla? Vincenta Diesla? No, možná, že to nebyl skutečný Vin Diesel, ale rozhodně jsem šukala plešatýho chlapa. Na zdraví. Jo, na Vincenta. Bože. Neválej se tady. Víte, co nesnáším? Ty posraný pravidla, co teď jsou. Jo, netrestejte svý. Neříkejte ne svým dětem. Jo, choďte na sportovní zápasy svých dětí, říkejte jim, že je milujete, nešoustejte se školníkem. Kde to do prdele jsme? V Rusku? Snažíme se být perfektní matky a to nás přivádí k šílenství. V současnosti je úplně nemožné být dobrou matkou. To je fakt. Budeme špatný matky. Jsem pro. Pane ty? Jo, to je vzrušující, jsem pro. Tak jo, naš matky. Jo. Miluju vás, holky. Pro boha, zrovna jsme se potkali. Moc a budu vás milovat až do konce života. Nech to, na tohle já musím Musíš jít domů, drahouš. Jo, pojďme. Já nemůžu, musím do supermarketu. Jdeme do supermarketu. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. You're on a different road. I'm in the Milky Way.
krásná. Naprosto k sežrání. Ahoj, zlatíčko. Tak jdeme! I don't care, got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge, so watched I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care, I love it. I don't care, I love it. I love it. I don't care, I love it. I love it. I don't care, I love it. I love it. Kde je? Dneska je tak nádherně. Jsi v pohodě? Jo, je mi skvěle. Co jsi dělala v noci? Nic. Ale musíme najít jiný supermarket. No jo, dělala jsem v noci nachos. Úžasný. Ten sýr je tak tuhý. Mami, neuděláš nám snídani? No. Ne. Ale co teda budeme jíst? Jste chytré děti. Můžete si udělat snídani sami. Vezmu si je sebou. Čau. Tak nasedat. A víte vy co? Vezmeme si tátovo sváteční auto. A nebude naštvaný? Jo, pravděpodobně. Mami. Tak fajn. Čím to přijela? Užijte si to ve škole. Počkejte, oběd. Díky, mami. Jsi fakt Jo, nejlepší. a miluju vás. Nebylo to z fast foodu? Miluju fast foodovky. Ty, Amy, ahoj. Ve 2 je schůzka rodičů, abychom probrali nadcházející volby. Uvidíme tě tam. Ani náhodou. Ta děvka hraje nebezpečnou hru. Amy hraje fotbal? O, proboha. Hey, how you doing? It feels so good to see you smile. Hey, how you doing? I think I'm gonna stay a while. Ano, Amy? Amy, kde jsi? Ranní schůzka začala před hodinou. Dejle, já tam nejdu. Je to naprostá ztráta času. Jsi v pořádku, Amy? Nemáš Alzheimera? Vlastně mi nikdy nebylo líp. Poprvé po 12 letech si užívám klidnou snídani a čtu si u toho noviny. Okamžitě přijeď do kanceláře. Ne, já tam nepřijedu, Dale. Pracuju přece jen 3 dny v týdnu. Pokud chceš, abych pracovala víc, musíš mi to zaplatit. Amy, teď ze mě především i tady v zasedačce děláš vola. Užijte si meeting. Měj se, Dale. Hello blue skies, hello sunshine. Today's gonna be the first day of the rest of my life. Halo? Ahoj, Kiki, tady je Amy. Ahoj. Jenom se chci zeptat, jestli bys dneska nešla do kina. A to se může? No a proč by se nemohlo? To nejde. Já musím vyžehlit Kentovi spodňáry. Cože? Proč? Nevím, má rád tuhé spodní prádlo. No, Kiki, trochu se odváž. Dobře. Tak jo. Super, zavolám Karle. No fajn. Mám ji ráda, ale zároveň se jí bojím. Dobře.
Jo. Ahoj, tady je Amy. Nešla bys se mnou a s Kiki odpoledne do kina? Já už v kině jsem. Hej, dámo, nechte toho telefonování. Víš co, on nakonec zemře. Dostane rakovinu. Cože? A na co chcete jít vy, bestie? Láska je silnější než vesmír. Teda holky, to je ale doják. Na zdraví. To byla taková sranda. Díky, že jste tam se mnou šli. Děláš si legraci? Tohle byl jednoznačně nejlepší den mýho života. O, dráhošku. Můj neboštík vyzvedává dítě, můžu pokračovat až do noci. Ahoj, slyšel jsi to? Můj ex hlídá mi dítě. Mám otázku, drahá. Je hodně těžké dělit se o syna s bývalým manželem? Ale vůbec ne. Viděla jsi mýho syna? Má asi 3 metry a zajímá ho jen baseball. Chodíš na všechny jeho zápasy? Ne. Ne, vůbec ne. Poslední, na kterém jsem byla, trval 6 hodin a skončil 2:1. Radši pojedu do Afganistánu, než na další zápas. Na zdraví. Jak ovlivnil váš rozvod tvého syna? U vás doma je všechno cajk, Amy? Jo, je to fajn. Všechno je v pohodě. Proboha. Přistihla jsem Majka při online nevěře s nějakou ženskou a myslím, že to s ní táhne už 10 měsíců. A vykastrovala si ho aspoň za to? Ne. Pravda je taková, že naše manželství skončilo už před lety. Ani nevím, kdy jsme naposledy měli sex. S Kentem míváme sex v pátek po spravedlnosti v krvi. Tom Selleck mi připadá v tom seriálu neuvěřitelně sexy. Připadá mi, že cokoliv vypustíš z pusy je voláním o pomoc. Kiki, ty jsi tak divná. Ne, počkej, proč jsi z toho sráče vůbec brala? Působí jako kretén. Protože jsme byli mladí a zamilovaní. Vždycky to nebyl kretén, opravdu ne. Otěhotněla jsem, takže jsme se vzali. Bylo mi 20. Vlastně nám 20 nikdy nebylo. Myslím tu bezstarostnost a tak, možná mu to scházelo. Bože. Možná mě taky. Když mě bylo 20, jen jsem vyšla ven a mohla jsem mít každýho ptáka, na kterýho jsem si ukázala. Tik, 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 tik. Jakoby pádali z nebe. To muselo být super. Kiki, Ahoj. Kente, ahoj. co tu děláš? Oběd vám s kamarádkami. Kdo hlídá děti? Rosie. Není to tvoje práce? Poslyš, kdo do prdele jsi? Ano, Kente, to je samozřejmě moje práce. Právě jsem se chystala odejít, takže vám, holky, velice děkuji, ale nemůžu teď čekat na účet, Počkej. takže si vezměte tohle a Kiki. užijte si den, bylo to moc prýma, díky. Kiki, kam jdeš? Bože, Ráda jsem tě poznala, ty strupe. to je naprostý hnus. Jo, ale nechala nám tady spoustu prachu, takže já osobně se jdu zrubat. Školní jarmark. Koblížky. Ty miluju. Kolik stojí? 5 centů. A co třeba $1? Cože? Ty marnotratníku. Díky. Proč jsou tak dobrý? Karamel a Ečka. Tím to je? Jsou výborný. Je roztomilá. Děkuju. Tak se měj. Ahoj. Ahoj. Ale, co pak to tu máme? To jsou snad kupované koblížky, Amy? Cože? Ne. Bože, to ne, ty jsem dělala sama a pak je zabalila do toho divného igelitu. Díky bohu, kupované koblížky nejsou povolené. To myslíš vážně? No tak Gwen, koho zajímá, co kdo přinese, hlavně když budou mít děti peníze, ne? Ona si dovolila... Ano. Vysvětlí jí to, Gwen. No, mě to zajímá, drahá. Nevím,
Co se s tebou děje? Co znamenají ty tvé podivné maníry? Ten strašný styl, ale to teď skončí, jasný? Já šéfuju téhle škole. Nikdo si ani neškrtne nebo nekopne do míče, ani cokoliv nezahraje, pokud to neposvětím já. A můžu tobě a tvým ubohým dětem ze života udělat peklo. Rozuměla jsi mi? Teda Gwendolyn, myslím, že bys měla trochu ubrat, si strašně nervózní. Dej si koblížek, jsou výborné z benzínky, jsou prostě... Tohle si přehnala, drahoušku. Za to tě zničím. Nastává doba temna. No, Gwendolyn. O můj bože, teď jsi v hajzlu. Cože? S Bohem. Ahoj. O nie! Promiň, Gwendolyn. Tak co, těšíš se na čínštinu? Ne. Ne? Hodiny čínštiny jsou stresující. Každý tam skoro pořád blije. Řekla jsi blije? Jo. Pane bože, proč tohle děláme? Kam jedeš? Kurz čínštiny je támhle. Já vím, ale dnes se budeme flákat. Tohle si nemůžeme dovolit. Nic se neboj, mám plán. Jděte dál, trubtejnečku. Já Věřím, že máš normální čas. Máš velký štěstí, Becky. Tohle bych pro své dítě neudělala. Jo, máma je hustá. Jasně. Jo, a jsem Jane. Dobře, sprchy jsou nalevo, užijte si to. Čau, Jo, tak Becky. díky, Karlo. To je luxusní. To jo. Koukej, mejdlo zadarmo. Ne, to neber teda, to je dobrý mídlo. Ber ho. Takhle vypadá každý den vana po tvým bráchovi. Vypadáš jak Kung Fu Panda. To je úžasný. Udělejme si stejný tetování. Jsem fakt ráda, že jsme do toho šli. Nikdy jsem se necítila takhle odpočatě. Potřebovala si voraz od školy a fotbalu. A od celé té věci s tátou. O co jde s tátou? O nic. Táta má snad nádor. Cože? Ne. Bože, ne. Táta a já právě procházíme těžkým obdobím. Vy se chcete dát rozvést? Ne, nerozvádíme se. Teď ještě ne. Chci jen, abys věděla, že cokoliv se stane, není tvoje vina. Proč by to měla být moje vina? Jak něco takového můžeš říct? Já nevím. Bože, je mi to líto. Celý jsem to podělala. Já nechci být prostě ta ujetá, jasný? Miláčku, prosím tě, neplač. Ne, zlatíčko, podívej se na mě, ano? Drahoušku, miláčku. Jo. Chci, abys věděla, že tě tatínek miluje. Že já tě miluju. A teď ti místo přísežně slibuju, že budeš v pohodě. Jak to můžeš vědět? Protože jsem tvoje máma. A znám tě líp než kdokoliv jiný. A vím, jak jsi silná. Zlatíčko, miluju tě. Taky tě miluju. Trenére! Do hajzlu. Ahoj, Gwendolyn. Ahoj, jak se máš? Poslyš, chci s tebou mluvit o sestavě na příští zápas. Konkrétně o Jane, dceři Amy Mitchellové. Víš, že s tebou nemůžu probírat konkrétní hráče. A ty víš, že předsedám výboru pro nábor a vyhazov, že jo? Takže se tu přestaneme vysírat a půjdem přímo k věci. Prosím, Gwendolyn, nenech mě vyhodit. Zrovna mi umřela kočka a já jsem fakt na hromádce. Bude sedět na lavičce. Jo, ani si neškrtne. Tohle jsem potřebovala. Chápeš, co tím myslím? Žává Karla. Ahoj, tady Amy. Mike bydlí u té své internetové známosti. Vyser se na něj, vytluč péro pérem. Jo, to přesně chci. Hned jsem u tebe. Jsem tak natěšená. Ale nevím, co si oblíkneš, to je šatník jeptišky. Ne, počkej, mám to.
Tak se předveď. Ty jsou mé oblíbené. Jsou skvělé. Ne. Chceš šukat, nebo se chceš nechat adoptovat? Bod pro Karlu. Tak jo. V tomhle se pochovávají osamělé osoby. Tak Do nemám prdele. co na sebe. Mám hadry do práce a když jsem s dětma Tak jo, víš co? Nech to na mě, podívám se tam sama. Najdu něco, uhni, Mám pust mě spoustu tam. bund Neklesej například. na Něco mysli, to najdeme, zvládneš. buď v klidu. Dobře. No tak to mě poser. Tohle nosil Robin Williams ve filmu Táta v sukni. Milé ten film. Je to hodně dobrý film. Moment, vidím pérolap. Ne, to ne. Tohle byl můj štětkovský kostým z Vysoký. Líbí se mi slovo štětka, obleč. Zkus to. Dělej. Holky, to je absurdní. Říkám vám, že... Do prdele, to je podprda po babičce. No ne, takový padáky. Z téhle by se daly udělat 3 normální podprdy. Není po babičce, to je moje sexy podprda. Nesměj se. To myslíš vážně? Jasně. Drahoušku. Amy. Vypadá to jako předválečný kousek. Je to fakt děsný? Jo, vypadá to jako jedno placatý prso. Jo. Ty snad ani nemáš 2 kozy. Mám ji ještě v černé, chcete ji vidět? Ne. Tak ne. Tahle podprdá tvou vagínu zabije. Proboha. Holky, víte, že já jsem za celý život měla jen jednoho ptáka. Drahoušku. Co když potkám chlapa s divným ptákem? Kent, jestli mejš. Co to znamená? Že se mu nikdy úplně nepostaví, takže ho musím vlastně pokaždé tak nějak jakoby srolovat a vtlačit si ho do vagíny. To zní opravdu šíleně. Jo. Někdy ho popadnu za koule a vrazím si je tam taky, protože aspoň ty jsou trochu pevný. Drahá, to je ale pěkný humus, to ti povím. No, aspoň, že je obřezaný. Co když natrefím na neobřezanýho? Uteč s křikem z pokoje, jako bys našla na ulici zbraň. Prostě křič a utíkej. Ani náhodou, neobřezaný jsou skvělí. Fakt? Jo, jsou fakt milí, protože vědí, že mají hnusný ptáky. A co mám dělat? Mám se ho dotknout? Ukážu ti to, takhle. Kiki, dovolíš? Ne. Jen si představ, že tohle je předkoška neobřezaného ptáka a tohle je žalud, jasný? Dobře, takže se prostě velmi jemně pokusíš to jakoby oloupat. Takže nakonec odhalíš celý ten jeho žalud. Ach tak? A pak jakoby taky jemně, omlouvám se, Kiki, ale když to bude těsný, tak se budeš snažit stáhnout to dolů. A pak mu prostě budeš honit. Tak dlouho, dokud se na něj neposadíš, jasný? A co udělám s tímhle? Upevním ho do sponky na vlasy? Ne, vůbec ne. To můžeš třít, sát, otírat si o obličej. Jak chceš, ale pečuj o to. Dobře. Protože tohle je jako obrovský mužský klitoris. Tohle místo, když budeš dělat pořádně tohle, tak... Chápeš, Jasně, drahá? jo, je to skvělý. Tak jo, v pohodě. Děkuju ti, drahá. Tohle, Mikču, už si na sebe nevezmu. It's time to get the change out. Is your tongue tied up? 'Cause this is my round, and I'm dangerous, and you can get out. But it's all about me tonight. So you say I'm complicated, but I must be underrated. What's wrong with being confident? No nic, tak jo, jdeme rovnou na to. Jakýho chlapa by si chtěla? Víš co, nikdy jsem neměla snědýho chlapa. Být s tebou. Nejprv bych začala oplácaným Židem a pak bych se propracovala k jeho Američanovi. Promiňte. Dobře. Zdravím. Ahoj. Je tu volno? Ano, myslím ne, tedy ano, posaďte se. Co mám dělat? Zeptej se, co rád dělá. Ahoj. Ahoj. Já jsem Amy. Braden. Moc mě těší, Bradene. Líbí se mi tvůj snubní prsten. Sakra. No, víš, to je taková legrační historka. Byla jsem nakupovat a našla ho na zemi. Zvedla jsem ho a navlekla na prst. Sednu si někam jinam. Tak dobře. Možná to zkus příště bez snubáku. To je skvělý nápad. Jo? Hezký večer. Ahoj. Odkud jste?
A vlastně bydlíme s dětmi ve Westbury. Fajn. O, sakra, zapomněla jsem. Já vím, ale tady je moc strašně dobře. moc ptáků. Jo. Takže když se budeš chovat jen z poloviny, jak seš zvyklá, tak tě nakonec někdo vohne. Prostě nechovej se furt jako matka. Dobře. Měl bys jíst víc polévek. Kojila jsem tolik, až mi popraskaly bradavky. Tímhle by se to určitě mělo vyčistit. Krabička na svačinu, prdíky. Tak urputný průjem. Ví tvoje matka, že jsi tady? To vlastně nebylo o tom, že delfín dostal nový ocas. Bylo to o tom, že se rodina dala dohromady. Co jsem řekla? Počkej, kam jdeš? Co pak? Můj ticho. Jak to jde? Naprosto Co se příšerně. děje, drahá? Co se stalo? Jsem unavená a kašlu na to, chci jít domů. Hele, bacha. Amy, Jessie, co tu děláte? jen si tak spolu užíváme dámskou jízdu. Super, takže chlapi jsou doma s dětma, fajn. No, můj manžel už, dalo by se říct, není ve hře. Přistihla ho, jak si ho honí před nějakou farmářkou. Je to sexuální štvanec. Nevím, co říct, jsi v pořádku? Vlastně je mi moc fajn, jo. Jsem rád, že jsem tě potkal, je to ohromně fajn. Jo, pro mě taky. Pro mě taky. Pojď, ty křene. Pojď, jdeme. Užijte si Jo, to. ty jsi tak tvrdý. Fakt má pevný tělo. Díky. Myslíš? Nevěřím, že se Amy baví s Jessem Harknessem. Zdá se mi, jak mi splétá Můžeš se vlasy. mnou přestat lepit? Jasně, Snažím se bez někoho problémů. zbavit. Dobře, já netančí při chůzi. Pracuješ pro tu kávovou firmu, že jo? Cože, jo? Jak to víš? Trochu jsem se na tebe poptal. Cože? Ty ses na mě vyptával. Jo, víš. Tak jo. Od jak živa ses mi totiž líbil. Cože? Myslel jsem, že to víš. Ne, tak to Ne, jsem... netušila jsi to. Vůbec netušila. Ale no tak seš moje nejoblíbenější máma ve škole. Upřímně nechápu, jak to zvládáš. Bereš děti na všechny ty aktivity, děláš nesmyslný projekty. Viděl jsem tvýho Richarda Nixona, byl neuvěřitelný. No víš, já mám totiž trochu slabost pro papír. Bylo to fakt dobrý. Jo, a s těmi obědy to si děláš srandu? Dcera furt říká, proč neděláš obědy jako Dylanova mamka? Bože, miluju tvou dceru. Vypadám jako trouba, že Můj ti to bože, říkám. tak z toho mám fakt velkou radost. Víš, nejlepší na tom je, že máš fakt moc hodný děti. To je bonus. No, Ne, nedělám si srandu. Každý dokáže přinutit svý děti, aby chodili na čínštinu, nebo na housle, nebo studovali na Nobel škole, ale skutečně složitý je vychovat z nich opravdu slušní lidi a tobě se to povedlo. Měla bys být na sebe pyšná, jsi sakra dobrá. No teda. Omlouvám se, promiň. To je v moc pohodě, mě nic to není. mrzí. Trochu si mi narovnala ciferník, ale asi bychom to měli zopakovat. Jsi si Jen žádné jistý? unáhlené pohyby. Hezky pomalu. Karlo, koukej. Ne. Rád jsem tě včera viděl. Měla bys ty šaty nosit častěji. Jakože denně. Majku, Jo, zlato. co tu děláš? Já bych se k tobě chtěl vrátit. Nikdy jsem neměl odejít. Byl jsem naprostý idiot. Měli bychom na to zapomenout a už o tom nikdy nemluvit. Cože? Počkej, o čem to mluvíš? Prostě já jen potřeboval pauzu. Nikdy jsi nepotřebovala porazit. Jasně, že jo, Majku. Ale kvůli tomu jsem nezničila rodinu. Chybí mi děti. Strašně. Hlavně Dylan, ale taky trochu Jane. A náš pes. Jo, chybí mi Rosco hodně. Jak se má? Je v pohodě. Díky bohu. Pravdou je, že
Udělám cokoliv, abych udržel rodinu. Opravdu? Půjdeš se mnou tedy do poradny? Já věděl, že to řekneš. Poradna je blbost. Fajn, vypadni. Prosím no tě, tak, snažím se užívej udělat si. správnou věc. Vypadni. Přísahám. Tak jo, víš co? I když je to ztráta času a peněz, půjdu do poradny. Ale já ti myslím, že tam budeš aktivní. Budeš například plakat. Naposledy jsem brečel v roce 2003, když prohráli Cubbies. Užívej si se svou ujetou přítelkyní na internetu. Počkej, půjdeme do té poradny, nebo co? Rozmyslím si to. Ahoj. Ahoj. Miláčku, co ti je? Trenér řekl, že mě nepostaví. Budu dřepět na lavičce. Cože? To není možný. Jsi nejlepším útočníkem v týmu. Můj život je v háji. Nikdy se nedostanu na vysokou. Skončím jako učitelka. Miláčku, podívej se na mě. To bude dobrý, slibuju, postarám se o to. Ano? Tak dobře. Jo. Jen prosím, nestrop scénu. Nikdy bych tě nestrapněla, miláčku. Do hajzlu! Gwen mě k tomu donutila. Děláš si ze mě srandu. Co to s váma matkama je? Jsem obyčejný středoškolský trenér fotbalu. Jediný, co chci, je vydělat dost peněz, abych nakrmil svý kočky a svou krásnou Toyotu. Schop se, ty ubožáku. Poslyš. Ty jsi poslala mou dceru na lavičku. Ahoj, Amy. Na tohle nemáš právo. No, tedy vlastně mám, protože fotbal je sponzorovaný rodičovskou unii a já jsem té unie prezidentkou, takže... Ano, tak... dobrá, ale... ne na dlouho. Co to má znamenat? Budu proti tobě kandidovat na prezidentku unie. Amy teď nedávno opustil manžel. Takže se nedivte, že jí z toho trochu hráblo. To je tak smutné. Padneš až na dno. Ne, drahá. Jediný, kdo je tam dole, je tvůj manžel pod cizí ženskou. Trefa do černého. To je šílený nápad, Amy. Nemáš šanci ji porazit. Gwendolyn je prezidentkou unie už 6 let. Kiki, ona šikanuje moje dítě, já to tak nenechám, ale no tak. Dobrá, ale všechny ostatní spolky matek budou volit Gwendolyn. Podporují jí ambiciózní, zoufalé i krkavčí matky. Dokonce blogerky jsou s ní. Mámy, co chodí na crossfit. S tangáčema. Matky alkoholičky. Co je chce každej ošukat. Matky, co byly taťkama. Matky, co mají furt něco zlomenýho. Zarostlý matky. Matky umělkyně, nadržený matky. Matky s obrovskýma dvorcema. Matky černošky, matky lesby, rozvedený matky. Dokonce za ní stojí rozvedený lesbický černošky a ty je těžký si získat. Ty holky miluju. A navíc, Amy, pokud prohraješ, tak tě zničí. Dá tvoje děti do těch nejhorších tříd se samýma blbcema. Dá jim ty nejhorší učitele. Na fotbal můžeš zapomenout, nedá jim ani mlíko. Ale to jsou přece jenom další důvody, proč jí porazit. Vždyť z nás dělá blbce. Chce, abychom byli jako nacistické matky a naše děti, aby byly přetížené a vystresované. Moje dcera má každý týden novou vyrážku a to je jí 12. Dostala jsi mě nacistkama. Natřeme to ty děvce, dostane to přímo mezi kozy. Jo! Hlasujte pro Amy. Přála byste se novou prezidentku unie? Prezentace je zítra večer od 7:30. Vezmi si to, hlasuj pro Amy. Amy Rosová, kandidátka na prezidentku Rodičovské unie. Přijďte zítra v 8:30 na Vezmi si to. Skvěle. Je to dobře. Ošukám tě manžele, jestli nepřijdeš, nekecám. Hlasujte pro Amy. Roztomilé. Kolik lidí myslíš, že přijde na tvůj předvolební mítink? No, řekla jsem všem matkám, že jim ošukám chlapy, pokud nepřijdou, takže... Hodně, To se myslím, že hodně. Díky, Kiki. Holky, podívejte se na ty děti. Moje dcera studuje bez přestání. Buď šťastná. To moje dítě, když vidí knihu, chce ji roztrhnout.
Ráda bych věděla, jak na tom jsem. Jo, to je na mateřství to nejhorší. Prostě nikdy nevíš, jestli to děláš dobře, dokud děti zcela nedospějou. A tehdy už je pozdě. Buď se tvý dítě povede, nebo bude masturbovat při čekání na důchod. Myslím, že tohle nejsou jediné možnosti. Včera jsem dala Bernardovi jiný džus a on mě nazval blbou děvkou. No, O bože. Můj kluk se dívá na Sezamovou ulici a neví, která by je. Moje dcera se bojí balónků. Můj kluk jí samotný máslo. Budeš to máslo? Má dcera okradla bezdomovkyni. Můj syn jednou propadl. Claire zabila sousedověc Fredku. Všichni jsme předstírali, že to byla nehoda, ale nebyla. Je to vražedkyně. Děláme si z nich srandu, ale fakt je strašně moc miluju. Já taky. Přísahám, že bych pro ně z fleku zemřela. Donutila si mě k slzám. To já už brečím, ale pane bože, děti, vy jste takový dar. Pokaždý, když si uvědomím, že ten můj parchant jednou ode mě odejde, brečím jako želva. To je tak ujetý. Nemůžu tomu uvěřit. Denně mě nutíš dělat si sám snídani. Ale jde ti to skvěle. Opravdu. No a kde je můj referát z občanky? Neudělala jsem ho. Dneska jsem měl odevzdat. Jo. To není fér. Já vím a je mi to líto, ale od nynějška si budeš muset dělat úkoly sám. Já jsem pomalejší žák, zapomněla? Nejsi pomalejší žák. Chceš jen úlevy. Víš, co znamená úlevy? Ne, jsem přece pomalejší žák. To znamená, že tatínek s maminkou tě moc rozmazlili a ty si myslíš, že ti svět něco dluží. Ale tak to není. A jestli se nenaučíš, jak máknout, vyroste z tebe další bílej spratek s výhodama, který si o sobě myslí, jak je úžasnej a pak založíš skákapelu a to bude děs a budeš hnusnej na holky a necháš si narůst ironický knír, abys vypadal zajímavě, ale zajímavej nebudeš a to se mi nelíbí, takže prosím, dělej si úkoly sám. Tak jo, bože. Super. Miluju tě. Předvolební mítink. Vstupte. Kam si dala děti? Jsou u kamarádky. Já mu dala $10 a mobil a vyklopila ho ve fast foodu. Vydrží tam celý hodiny. Někdo přišel? Amy, prezidentkou. Jo. Ahoj, ráda vás poznávám. Moc vám děkuji, Ahoj. že jste přišla. Jsem nechtěla, aby mi ošukala manžela. Jenom kecala. Aha. Pojďte dál, zatím ještě nikdo nedorazil. Jo, jasně, to mi došlo, když Gwendolyn pořádá party. Promiňte, co jste to říkala? Sakra, vy to nevíte. Gwendolyn se rozhodla ve svém domě na revanš uspořádat večírek a má tam Martu Stuartovou. Chcete ochutnat tyto masové kuličky? Nikdy nikoho nechválím, ale musím vám říct, že vás zbožňuju. Vždycky jsem si přála být jako vy. To je od vás hezké. O, Marto, drahoušku, ahoj. všechno vypadá tak úžasně. Děkuji. A jak se mají Blair a Gandhi? Ráda jsem tě viděla, ale mám něco na práci. Nebav se s ní. No ale... Dámy, halo, mohu vás vyrušit? Podívejte se na mě, abych viděla, že mě posloucháte. Program začne asi za 5 minut, takže se usaďte na svá místa, ano? Hned teď nejlépe. Nevěřím, že to Gwendolyn udělala. Je mi to tak líto, Amy. Co uděláme se vším tím hnusným vínem? V následujících 2 hodinách vám vysvětlím všechny výhody celoroční školy. Musíme změnit budoucnost našich dětí a dovolit jim navštěvovat školu 365 dní v roce. 3, 2, 1, teď. Sumec! Řekla to? Musíš se napít, Proč se musím vždycky napít já? Protože jsi řekla nápovědu. Takový jsou pravidla. Tak tohle hru nechápu. Nesmíš to přečíst. Tak jedem. Amy! Co? Emu? To snad není pravda. Do prdele, vždyť je tam Emu. Tahle hra ti nejde.
Napij se. Tak napij se. Vrátíme se do minulosti. Čingis Chán chodil celý rok do školy? Myslím, že ne. Půjdeme dál. Usáma bin Laden nechodil pořád do školy. Není nic horšího než letní prázdniny. Souhlasíte? Přijďte k Amy, máme hnusný víno. Vás je opravdu hodně. Opravdu už musím jít domů. Mám hlídání jen do 9. Musím odejít. Chápu, Byl to sama skvělý jsem večírek. taky Dobrý. máma. Tak zase někdy. Měj Ahoj. se. Ahoj. Teda, to skončilo mnohem dřív, než jsem očekávala. Nevěříš, že všechny odjeli k Amy, že ne? Vicky, měli jsme tu Martu Stewartovou. A koho má Amy, Pojedeme tam a zjistíme to. Večírek je skvělý. To je ale obrat. Dámy, dáte si alkoholické žele? Není to snad. Je to Marta Stewartová. Marto. Dobré, že? Už budu. Opět. No, to je ta slavná brusínková želatina. A velká nálož vodky. Každé ráno si jich dávám 6. I do the cleaning, plus I keep the nana real sweet for your eating. Yes, yes, you be the boss and yes, I be respecting whatever that you tell me, cause it's game you be spitting. When you need that, I'll provide that. You will always have it. I'll be on deck. When you need that, I'ma let you have it. Beating my drum like dum diddy day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, mama. Banging the drum like dum diddy day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, mama. Your came the truth. My screams is the proof. Them other dudes get the juice. So when I speed in the coupe, leaving this interview, it ain't nothing new. I've been fucking with you. None of them niggas ain't taking you. Just tell them to make a you, huh? That's how it be. I come first like debut, huh? Banging the drum like dum diddy day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, mama. Do hajzlu. Koukej, Jennifer Nuanová čůrá tamhle za autem. Proboha. Ta party vypadá skvěle. Tak jo, jdu tam. Co? Vicky? Prosím, ticho, na chvilku sklapněte. Je to školní večírek, takže přejdu rovnou k věci. Chci vám teď představit novou prezidentku naší rodičovské unie. Amy Mitchellovou! Díky vám všem. Především chci říct jednu věc. Myslím, že my mámy toho děláme příliš mnoho. A pokud budu zvolená, tak vám slibuju, že toho bude mnohem méně. Míň schůzek rodičů, dýchánků, podělaných jarmarků, prostě míň hovadin. Počkat, a myslím, že naše děti taky potřebují pauzu. Škola začíná naprosto zbytečně brzy, co? Mají moc úkolů. Naše děti už ani nemají čas být dětmi, souhlasíte? A co znamená těch 5 standardizovaných testů týdně? Nechceme, aby naše děti byly dobrý v testech. My chceme, aby byli dobří lidé. Co je to standardizovaný test? Takže pokud jsou zde přepracované, vystresované matky, nebo matky, co prostě chtějí dělat méně, Jasně. tak hlasujte pro mě. Jo!
Prestie ty volby vyhraje. Ne, protože já ji říznu do nejcitlivějšího místa. Řízneš jí do vagíny? Nechápu, proč se s tebou ještě vůbec bavím. Víš, co je nejlepší na večírcích matek? Končí přesně v 11 hodin. Líbila jsem spoustu ženských. Já vím. Holky, miluju výpary ze šlehačky. Ahoj. No teda, ahoj. No, co tady děláš? Poslala jsi mi vyzývavou SMS-ku. Ano. Byl to skvělý večírek, takže Tak jo. ty už to zvládneš, Ahoj, víš? Jessie, krásný vohoz. To bylo divný. Omlouvám se. Řekla bych, že vyzývavou SMS-ku ti poslala Karla z mýho mobilu. Jasně. To dává smysl, protože to, co napsala, bylo vážně zvrhlý. Promiň. Takže, co teď? Mám odejít? Ne. No, Doufal jsem, že to řekneš. Let's put it in motion. I'ma give you a promotion. I'll make it feel like a vacate. Turn the bed into an ocean. no a co přesně ti Karla napsala? I just need your body. Ukážu ti to. Jo. Ano. Pane bože, to bylo Nemůžu. neuvěřitelný. Co bylo to, co jsi udělala nakonec? Nevím, napadlo mě to v tu chvíli. Nevadí? Bylo to úžasný. Jo? Zdaleka O, nejlepší, co jsem kdy zažil. Měla jsem takový strach, už hodně dlouho jsem to nedělala. Asi jsem otěhotněl. Jo, fakt. Vážně. Jo? Můžu ti to udělat pusou? To by bylo skvělý. Super. Dobře. Tak fajn. Pane bože. Jo. Dobře. No, tak jo. Fajn. Jo. Teda, teď je nestáš. Je tu tma? Pane bože, furt nechápu, co tu děláme. Přestaň. Vy mi nikdy nepovíte, co to... Vicky, jak můžeš být tak blbá? Rodinná poradna. Ráda bych začala tím, že každé manželství lze zachránit. Pomocí 2 lidí, kteří na tom chtějí pracovat. Je to jasné? Majku, Amy, chci, abyste se na sebe podívali a řekli 3 věci, kterých si na tom druhém ceníte. Majku? Můžu být druhý? Tak jo, jistě. Amy? Tak jo, Majku, já si cením toho, že jsi mi dal děti. A líbí se mi, že je občas vyzvedneš ze školy. Fakt mi to pomáhá. A líbí se mi, že jsi dnes přišel do poradny. Majku, jste na řadě. Tak jo. Mám rád tvý špagety. A děláš dobrý calzone. Už to byly 3? To byla 1 a pak 1A. Víte co? Zkusíme si vyměnit role. Amy, předstírejte, že jste Mike. A Majku, vy budete předstírat, že jste Amy. Ano? A teď mi třeba řekněte, jaký jste měli den. Ahoj, já jsem Amy. Dnes jsem si trochu namazala obličej a kecala. Dobře. Amy, můžete... Ano, jistě.
Ahoj, já jsem Mike. Mám skvělý život, protože moje žena se stará o všechno, co potřebuju. To je ten problém, teď jsme na to kápli. Je perfekcionistka, takže to nemá cenu ani zkoušet, Co je to za jasný? problém, A naposled mi ho vykouřila před 5 lety na moje narozeniny, což vůbec není fér. Počkej, tak moment. Ty chceš kuřbu? Možná kdybys uklidil kuchyň, udělal dětem večeři, staral se o někoho dalšího, nejen o sebe, vyblasla bych ti ho tolikrát, že by ti pták explodoval. Můj pták je Superman, nikdy by neexplodoval. Nemůžu tě ani cítit, ani podívat se na tebe nemůžu. Majku, já tě už nemiluju, je mi to líto, ale fakt ne, už jsem z toho věčného předstírání otrávená. A přesně takhle se cítím taky. Dobře. Vzpomínáte, jak jsem řekla, že každé manželství lze zachránit? Tak to není váš případ, lidi. Co mám teda dělat? Jako terapeut nemám právo vám říkat, co máte dělat. Ale jako člověk, co má všech 5 pohromadě, myslím, že byste se měli co nejdřív rozvést. A čím dřív, tím líp. To je nepřekonatelný odpor. To bude asi nejlepší. Jo, asi jo. Můžu tě obejmout? Majku, je mi to tak líto. Taky mě to mrzí. Musíš dávat bacha hlavně na sebe. Vím, že je to Dale, sobecký, ale... proč je v mé kanceláři ochranka? Ahoj, Amy, je mi to tolik líto, ale budeme se muset rozloučit. Ty mě vyhazuješ? Fuj, tohle já neříkám, nesnáším to slovo, ale jo, dávám ti vyhazovat. Proč? Přestala si sem chodit. Dobře, možná jsem to trochu flákala, ale... Tessa si vzala 2 týdny volna, když zemřel Jon Snow ve hře o trůny. Všichni jsme si vzali 2 týdny volna, když zemřel Jon Snow. Ty jediná si je nevzala. Ale jako uznání, že si ve firmě pracovala 6 let, mám pro tebe zvláštní dárek. Dáváš mi 10 deka kafe? To jsi mi nemohl dát aspoň 20? Co je? Paní Mitchellová, tady Bear, ředitel školy. Musíte přijít. Tak jo, dobře, hned jsem tam. Omlouvám se, pane řediteli, že jsem se nepředstavila. Promiňte, cože jste našli? Ve skřínce vaší dcery jsem našel marihuanu, odrůdy Sour Diesel nebo Afghan Kush. To není možné, je jí teprve 12. To se stává, Snoop kouří děti od 5 let. Jenomže to není moje vina. Mami, přísahám, že ty cigarety nejsou moje. Miláčku, já ti věřím. A proč jste se vůbec díval do mý skřínky? Dostali jsme tip od jednoho z rodičů. Tak moment. Není náhodou ten rodič Gwendolyn Jamesová? Tak pozor, o Gwendolyn Jamesové nic nevím, ta ženská mě děsí. Mě zajímá jediné, že tato škola drogy netoleruje. Vaše dcera je vyloučena ze všech mimoškolních aktivit. A co to znamená? Vyloučení z fotbalového týmu. Cože? O bože. Mám svázané ruce. Miláčku, počkej. Ta malá holka to fakt motá dobře. Za to můžeš ty. Proč ses zapletla s Gwendolyn Jamesovou? Mrzí mě to, holčičko. Takhle jsem to opravdu nechtěla. Ale ano, takhle jsi to chtěla, mami. Už tě nebavilo být matkou. Tak ses na to vybodla a začala flámovat se svýma novýma kamarádkama. Kašlala si na práci a jo, začala spát s tátou Lori Harknessový. To je hnus. Jane, vím, že se zlobíš. Chápu Ty to. jsi tak sobecká, mami. Jsi tak hrozně sobecká, až to člověka bolí, jasný? Věř mi, je mi to hrozně líto. Řekni mi, jak to můžu spravit? Nijak, dnes večer chci být u táty. I on je lepší rodič než ty. Pane Bože.
slyšeli jste to? Dcera Amy Mitchellové byla přistižená s drogama. Cože? To není možný. Teda já Amy Mitchellovou neobvinuju, tedy nikdy bych nesoudila jinou matku. Ale myslím, že bychom se měli rozhodnout, jestli chceme tak nezodpovědného, nedbalého a mentálně nevyzrálého alkoholika za prezidenta naší unie. Já tedy nevím. Já ji nikdy neměla ráda. Vypadá tak cize. O bože, ti cizinci. Asi bychom se měli modlit, aby Amyna dcera na drogách dostala tu správnou pomoc. Majku, když bude Jane cokoliv potřebovat, prosím, zavolej mi. Ale drahá, to bude v pořádku. Bydlím ve Waldorfu. Mají vnitřní i venkovní bazén, 18-jankový hřiště, Ty takže... bydlíš ve Waldorfu? To je rozvod, ne luxusní dovolená, Majku. Je to bezpečný hotel. No ale ahoj, zlato. Užij si to s tatínkem. Obejmeš mě? Ne? Dobře. Ne. Kámo, počkej, ty jdeš taky? Dylane, v tom hotelu mají televizi, nemusíš si brát svoji. Rosko, ne, ty taky. No, ve Waldorfu to není problém, neboj se. Jo. Majku, už jeď. Fajn. Ahoj, děti. Oh, sweet Jane, living in the rapture. All the feelings after, all gonna fade away. Smoky days, hanging outside in the pouring rain. Feeling like the home where you once stayed is washed away. And oh, your heart's been acting like it don't wanna be working right now. You've tried everything just to feel something. And all my thoughts are still with you, but you said that I'll explain to you when you got nothing left, you got nothing left to lose. Volby do rodičovské unie. Vítejte na každoročních volbách rodičovské unie. Začneme s prohlášením kandidátů. A jelikož máme jen jednu kandidátku, představí se jako první. Gwendolyn, máš 5 minut. Děkuji. Budu mluvit, jak dlouho chci. O bože, to je deprimující. O proboha. Za to může Je mi to líto, drahušku. Co se děje? Proč nejsi hotová? O čem to sakra mluvíš? O volbách do Unie, o čem jiným? O bože, ne. Omlouvám se, já tam nejdu. Cože? Proč ne? Ani nevím. Možná proto, že mě opustil manžel, opustili mě děti, i ten posranej pes. Všechny matky ve škole mě nenávidí a jako matka jsem zkrátka totálně selhala. Za prvé, jako matka si neselhala. Jsi tou nejlepší matkou, kterou jsme kdy potkali. To je pravda. Dáváš svým dětem salát, pamatuješ si jejich narozeniny. Sama jsem viděla, jak čekáš, až tvé dítě usne předtím, než se sjedeš. Většina matek to tak dělá, Karlo. Jo, většina. No tak, jak seš? Tohle je to nejhorší, co jsem u tebe viděla. Vzdáváš to bez boje. Ale my ne, matky se nevzdávají. No, vzdávají se otcové. Otcové? Poslouchej, nezáleží na tom, jaký hovna po nás házejí my matky. My musíme jít dál. A víš proč? Protože máme malé sebevědomí. To ne. Protože milujeme svý děti. Ty svý blbý, sobecký, nevděčný malý spratky.
Tak je to. Milujeme je tolik, že bychom pro ně udělali cokoliv. Ty volby nemůžu vyhrát, holky. Pane bože! Amy! Tohle přece není o volbách, Amy. Zvedni se, to je o tom. Postavit se té svini, která ublížila tvojí holčičce. Budeš tady sedět a necháš tu svini Gwendolyn vyhrát? Nedělej to, Amy. Vysereš se na to? Vysereš? Teď hezky vstaneš a ze všech svých sil půjdeš do boje. Podíváš se na Gwendolyn a řekneš, se mnou si dělej, co chceš, to je mi jedno. Ale ublížila si mý holčičce a za to tě porazím. Klidně tě porazím na hřišti, nebo jestli chceš v kavárně. Dokonce tě porazím i na parkovišti u nákupáku. Ale pomstím tak svoji holčičku. Protože jsem zatraceně máma. A my chráníme svý děti. Tak se zvedni z té pohovky, vypni těch 12 let v řetězech a pojď to natřít té děvce. Pojď, Amy. Pojď. Natřeme jí to. Natřeme? Natřeme. Kozama. Kozama jí to natří. Jasně, vypnu kozy. Dej, co proto? Už se mi zvedají. Ať se třesou. Holky, mně se zvedají kozy. Yes. Už to vidím, že máš název, tak jo! Nezvládnu to, musíš se vrátit domů. Ale já se nemůžu vrátit, jedu na schůzi rodičovské unie. Ne, řekl jsem okamžitě domů, sakra. A já jsem řekla, že do prdele jedu na schůzi unie se svýma kamarádkama, takže se sakra koukej dát dohromady a zvládni to! Kiki. Teď aspoň víš, jaký to je. Jo? Vzrušující. Jo. Je to velice vzrušující. A z tohoto důvodu a dalších 47, které jsem předložila, vás pokorně žádám o váš hlas. Dobrá, díky, Gwendolyn. Takže... Omlouvám se, že jdu pozdě. Vlastně jdete právě včas, abyste učinila prohlášení. Co je to za prohlášení? Asi něco jako řeč. Máš to připravený? O čem to mluvíš, proboha? Ty nemáš řeč? No jistě, že ne. To je v pořádku. Má skvělou řeč. Nejsem dobrá ve veřejných projevech. Posadíme se tady. Ej, Uni, tak jdi sebou. Tak jo. Tedy vás tady je. Tak se jim představ. Ahoj, jsem Amy Mitchellová a kandiduji na prezidentku Unie. Bereš si náramně. Když nereagují, to neznamená, že jsi příšerná. Jak začít? Vím, že kolem mé dcery je teď mnoho řečí. To není dobrý začátek. A spousta z vás si myslí, že jsem špatná matka. Ano. Ne, a víte co? Máte pravdu. Někdy jsem příliš schovívavá na své děti a jindy moc přísná. Evidentně jsme ji přecenili. Někdy jsem tak mimo, že ani nerozumím slovům, která vycházejí z mých úst. Co funguje na mou dceru, téměř nikdy nefunguje na mého syna. A kdykoliv si myslím, že začínám svým dětem rozumět, povyrostou a jsem zase na začátku. A vlastně pokud jde o to být matkou,
Nemám vůbec tušení, co dělám. A myslím, že jste na tom taky tak. Všechny jsme špatné matky a víte proč? Protože být v dnešní době matkou je hrozná makačka. Já jsem o ní nikdy nepochybovala. Jde jí to moc dobře. Má to od Boha. Můžeme tedy prosím všechny přestat předstírat, že všechno známe a přestat se navzájem odsuzovat. Důvodem, proč kandiduji, je, že chci, aby se naše škola stala místem, kde můžeme být sami sebou a posuzovány budeme jen podle toho, jak tvrdě pracujeme, ne co přineseme na blbej školní jarmark. Chci, aby naše škola byla místem, kde být špatnou matkou je v pohodě. Chápete? Moje děti se už 3 týdny nekoupaly. To je v pořádku, to máme za sebou všechny. Zabavila jsem svýmu synovi trávu a pak jsem se pěkně sjela. Nebudem, kámošky? Dávám dětem každý úterý kinedril, abych se mohla koukat na super. Já nerozeznám svý dvojčata. Nechám se nakoukat na šílenýho Maxe. Já snídám margarity. Vyhodila jsem synovi housle do popelnice. Меня дома 300 пистолетов Калашникова. Holka, my nemluvíme španělsky. Svou chůvu mám raději než svýho manžela. Počkej. Jo, to víš, že jo. Nemám děti, ale chodím na rodičáky, protože jsem osamělá. Pokud jste perfektní matka, která má celou výchovu v malíku, pak byste měla hlasovat pro Gwendolyn, protože ona je úžasná. Jste-li špatná matka jako já a nemáte ani ponětí, co děláte, nebo pokud je vám zle z toho věčného posuzování, pak hlasujte pro mě. Děkuji! Děláš si prdel? Jsem tak šťastná, že jste mě vytáhli z domu. Ale jo, drahoušku, ani na vteřinu jsem nezapochybovala, vážně. Jste skvělé. Úplně jsem zapomněla, co to znamená mít opravdové přátele. Já vím. Předtím, než jsem vás potkala, byl mým jediným přítelem hlas z navigace. Bože, jste vlastně první ženský na téhle škole, který se mnou baví, takže... Jsem tak ráda, že jsme se potkali. Já taky. Já taky. Pojďme se pořádně obejmout. Bože, já jsem tak tam někoho. Pořádně. Holky, omluvíte mě na chvilku? Jo, no jistě. Jasně. Jo, dej si pauzu, aby si to strávila. Začím. Ahoj. Chceš se popást? Ne, jen zjistit, jestli jsi v pořádku. Je mi fajn. Jsem naprosto v pořádku. Tak jo, dobře, nechci tě obtěžovat. Jsem v pohodě. Jo, jenže s tou Unií jsem přišla o jedinou dobrou věc ve svém životě. Neblázni, Gwen, máš úžasný život. Máš asi tak 3 lodě. Mám 4 lodě. Dobře. Ale stejně můj život rozhodně není skvělý. Gwen, co by u tebe mohlo být špatně? No tak dobře. Pro začátek, právě mi zavřeli manžela za zpronevěru $100 milionů z dětského fondu. Trpím nočními můrami. Každých 20 minut beru Vicodin, i když mě nic nebolí. Jsem už na něm závislá. A můj švagr právě vstoupil do IS, i když je žid. Jo, a taky mi nejde nahrávat Castle na zabití. A nevím proč.
jak se to do prdele rozbilo. A navíc celá moje rodina na mě visí, takže jo, mám se skvěle. Senzačně. O tom jsem neměla tušení. Působíš dojmem, že je všechno perfektní. Je mi líto, co jsem udělala tvé dceři. Slibuju, že ji dostanu zpět do fotbalového týmu. Bylo to ode mě opravdu hodně hnusné. Jo. Fakt, že jo. Všechny jsme špatné matky, víš? Jo. To byla jediná věc, co dnes večer řekla, která dávala smysl. Měj se. Ahoj. Můžeme si promluvit? Jo. Chci se vám omluvit za to, jak jsem se poslední dobou chovala. To je v pohodě. Je to jen menopauza. Ne, to není menopauza. A já se omlouvám, jak jsem vyváděla kvůli tomu fotbalu. Snažím se to tak neprožívat. Já vím, je to jen fotbal, ne? Už jsi zpátky v týmu. To kecáš! Nekecám. To mě podrž. Pane bože, moc děkuju, maminko. Tolik vás miluju, pojď ke mně. Strašně vás miluju, jste úžasný děti. Slibuju, že tu vždy budu pro vás. Dětičky moje. No, málem jsem zapomněl. Kam to šel? Proč sahá na troubu? Upekl jsem fritátu. Co jsi to řekl? Fritátu? Řekla jsi, že už nám nebudeš vařit, tak jsem se to naučil. Zlatíčko, jsem na tebe tak pyšná, pojď sem, miluju tě, miluju tě. Dobře, už stačí, dobře. Už dost. Tak musím dělat úkoly. Čí je to dítě? Omlouvám se, dejte mi minutku. Halo, tady je Amy. Ahoj, tady Dale. Všechno se tu bez tebe rozpadá, prosím, vrať se. Dám ti cokoliv si řekneš. Cokoliv? Co budu chtít? Ano, cokoliv. Tak dobře. Chci zdvojnásobit plat. A pracovat z domu každý týden 2 dny. A potřebuju 3 ženy, starší 12 let, aby doplnili můj tým. Dobře, cokoliv. Můžeš začít dnes? Ne, promiň, dnes to nepůjde. Začnu někdy příští týden. Děkuji, papa. Pojďte. Mám tě rád. Mám tě Užijte ráda, si to ve mami. škole. Mám vás ráda. Ať se vám daří. Tak jo, mami. Hodně štěstí. Mám vás ráda. Kdy takhle dospěli? Ani nevím. Co kdybych se v pátek večer zastavil s velkou lahví vína, udělal ti dobrou večeři, dala by si zvanu, prostě by pro změnu někdo pečoval o tebe. Co jsi to řekla? Cože? Co to bylo? Ale ne, nic jsem si neřekla. Chtěla jsem říct, že ano, že by to bylo milé, bylo by to milé. Super. Jo. Tak v pátek. Dobře. Ahoj, mami. Uvidíme se po škole, buďte hodní, ano? Ahoj, jak je? Dneska opravdu výborně. Zaspala jsem, vynechala trénink, dala se 4 koblihy, řekla jsem dětem, že dnes se do školy vypraví sami a manžel mi to ráno opravdu skvěle udělal. Nikdy mi nebylo líp. No teda. Jo. Ahoj. Dnes
Nezapomněl jsi na Medin batoh? Dohaj. Nechal jsem ho v autě. Fajn, kámo, tak se pro něj vrať. Šup, Jasně. šup. Omlouvám se. Jo, Hned jsem sám zpět. se nepřinese. Počkej, Jacksone. Dneska jsem ti uvařila oběd. Je to humusový závitek s kapustou. Humus? Jo, já vím, zní to odporně, ale je to zdravý, takže... A přijdu se podívat na tvůj zápas. Opravdu? Zůstanu až do konce té blbý hry. Protože... tě miluju. A tak. Stejně nechápu, že jsem porodila takový hovado. Představ si to. Hej, co se děje, dámy? Co budeme dělat? Co kdybychom si dali brunch? A v keramický dílně si udělali salátový místo. To miluju, jo. Já mám nápad. Co kdybychom dělali něco pořádného? Nazdar, čůzy! Nastupte si. Open up the champagne, pop. It's my house, come on, turn it up. Počkat. To se mi snad... Počkat, co to je? No, mám na celý den manželovo letadlo, takže kam poletíme? Teda tak Gwendolyn má něco do sebe. Nechci vám lhát, ale je to fakt hodná ženská. Opravdu velkorysá. To letadlo je záupěči, poletíme drinkáči. To bude paráda. It's my house. Vychovávala jsem svou dceru metodou pokus omyl. Byla jsem hodnější, ale v mnoha ohledech příliš hodná. Dávala jsem jí whisky. Emigrovali jsme, když jí bylo 7. Máma mi řekla, že se stěhujeme do vedlejší ulice. A odletěli jsme do LA. Je odporná lhářka. Když jsem začala rodit, bylo mi jedno, jestli je to holka nebo kluk. Chtěla jsem jen epidurál. Slyšela jsem, jak volají mé jméno. Prosím, dostavte se k informacím. Rozhlédla jsem se a Catherine byla pryč. A to jí zrovna byly 3 roky. 3 roky. Řekla jsem si, bože, to je naprosto příšerné. Když mi bylo 9, tak mě máma vzala do kina na film Na lovu, protože milovala Al Pacina. No, hrál tam Al A ten Pacino. film je vlastně o muži, který vyšetřuje vraždy v sadomasochistických gay klubech, protože vrah zabíjel muže poté, co je znásilnil. Al Pacino. Jako rodič prostě děláte hlouposti. Myslíte, že děti jsou v pohodě a najednou jste v nemocnici. Jo, jasně, že lžete svým dětem. Lžete jim a prohlížíte věci. To musíte. Ty mi prohlížíš věci? Někdy, aby byly děti spokojené, jim musíte trošičku lhát. Santa Claus. Víla Zubínka. Že v noci přijde Santa Claus Nechala a jsi proto... mě tenkrát vyčistit No to byl přece skvělý nápad, to Jasně, snad čistit chápeš. komín. Byla jsem hrozně naštvaná, protože jsem si to všechno představovala jinak. Jednou jsem byla tak naštvaná, že jsem jí řekla, Dominik tě nemá rád, Erik tě nemá rád, řekla jsi mi, ať vypadne. Laura tě nemá ráda, táta tě nemá rád, řekla jsi, vyser si oko, mami. Já tě nemám ráda a ani pes tě nemá rád. Ani nevím, co jsem si pomyslela. Absolutně jsem neměla tušení, co s ní mám dělat, Byla jsi opravdu. Jo, nějak jsem fungovala. Fungovala jsi opravdu skvěle. Měla jsem skvělé dětství. Já jsem svý dětství milovala. Já měla velmi šťastné dětství. Opravdu to byly šťastné dny. Jo, jedno z nejlepších období určitě. mého života. Ty jsi byla úžasná To je matka. fajn, že to říkáš. Být matkou je makačka. Vychovávat děti je úžasná zkušenost. Udělala jsem nějaké chyby, ale výsledek, jak vidím, není tak špatný. Přežili to. Navzdory nám. No díky bohu, jinak by z ní nevyrostla tak úžasná žena. Myslím, že je perfektní. Láska, kterou cítíte po narození dítěte, je něco neskutečného. Je to prostě zázrak. Je skvělou manželkou a skvělou matkou a jsem na ní nesmírně hrdá. Mami. Jo, je hodně dobrou matkou, hodně dobrou. Jo. Díky, mami. Myslím, že je nejlepší mámou na světě a já bych si tolik přála být taky taková. Mami.
Mám tě ráda. Já to taky, mami. Říkala, že to bude zábava. Mám Dej tě pozor ráda. na make-up. Vidíte, jaká je. V českém znění Kateřina Lojdová, Vanda Hybnerová, Andrea Elsnerová, Marcela Rojíčková, Viktorie Tabriová, Helena Dittrtová, Sabina Rojková, Veronika Veselá, Radek Škvor, Jiří Krejčí, Libor Terš, Petr Gelnar, Ludvík Král, Oldřich Hajlich, Adéla Kubačáková, Jarmila Švehlová, Hana Talpová, Renata Wolfová, Jana Hermachová, Eliška Nejedlá. Překlad a dialogy Ivan Kotmel, zvuk Pavel Davídek, produkce Miroslav Vytvar, vedoucí výrobního štábu Zdeněk Mahdal, režie Veronika Veselá. České znění ve studiu ProTime vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Shots, I call them. If you're feeling yourself blasted, then working and showing me ass. So I'm rapping the baddest bitches. They swiping the matte lipstick. And all of the